Helena z Avaloru, dobrodružství ve Vajestrele. Podívejte se, úplně čistý lidský druh tady ve Vajestrele. Žužo! Žužo! Páni, podívejte, jak lidi jedí kulatá jídla. To je pecka. A pořád si dávají blízkavé věci k puse a k očím. Super pecka! Tak, teď asi zjistíme, co se stane, když jim ten lidský zvyk trochu narušíme. Nazdar! No teda! Pleteňák nám vzal dalekohle! Tak za ní! Jo! Jo! Hele, vrať mi to! Jak sami vidíte, lidé nejsou tak mršní jako pleteňáci. Ale malí jagraci jsou rychlí jako blesk. Mám tě, co? Ohoho, všimněte si, jak lidé hrozně rádi jezdí na ostatních tvorech. Izo, drž se! Úžasná záchrana. To je působivé. Mám to. Jo! Takže jestli jsme si z dneška něco odnesli, tak to, že jsou lidé ochranářští vůči svému majetku. Když uvidíte člověka v přírodě, nejlepší bude ho jenom pozorovat. Pozorovat! Oh, výuka už končí.